brutta fanno i conferenti, chi di nascosto fanno i cantanti, si gridano chi mai si sa niente. Čau. Čau. Co si dneska objednáš? To nevím. Tak se podíváme. Já bych si dala čínské nudle. Já jsem taky na tom přemýšlela. Češníku. Dali bychom si čínské nudle. Dvakrát čínské nudle? Ano. A ještě něco na pití třeba? Kofolu, prosím. Takže jednu kofolu, to já nemám papír, ale pamatuju si to. Tak dobře. Nashledanou. To je asi nějaký slávný. Šišníku! Ale co si dáte? Co to je za to? Dejte mi srdce. Sladký. No to je za kustelou. Já si ho dám do večeři. Co si dneska objednáte? Píču. Ale nefakt. Co jsou objednosti? Já si objednám řízky, že s bramborama a že s tatárku. Tam jsou já. Česníku. Dejte mi dvakrát řízky. Řízky. Dvakrát řízky? Řízky, brambory a tatárku. Tatárku. A pro vás něco ještě k pití třeba? Kofolu. Píšu si teda, ano, pamatuji si. Uteč! Pozor! Tu není židle. Necháte mě někdo pustit sedek? Děkuju. Tady máš tu sedek. Nepustím tě sednout! Udělám, co chceš! Chci zabít! Chci zabít! Pojďme se na banana! Tam, kde končí televize, koní páteř. Televize páteř. Banana no me. Banana no me.
Dobrý den, zeptej se na otázky, interaguj. Zeptej se mě na něco. Jak se máš? A já a ty. Kam jdeme? Pardubice. Do obchodu půjdeme až zítra. My jsme z Ostravy a jedeme do Pardubic. Čaute. Takže panové, druhá fáze bude, až vystoupíme. A co mu je? Takže jsme Nádraží Pardubice. Tady Adama, on to komentuje, ale půjdeme ještě dál. A jdeme ven, jo? A tam je místní večerka vzadu. Takže jsme v Pardubicách. Vidíte? Budeme dělat posklovačky. Šli jsme tady do těch Pardubic kvůli posklovačka. Že prý se tady jízdí nějaký clown. Tady to jako na běžce. Já chci vidět to autobus, jak to vypadá. Už ho vidím. Takže za 11 dní budou Vánoce. Dělu. Banana no me, banana no me, na. Jak se máte? Dobrý den, tak je ráno a já jsem unavená, protože někdo nebyl schopný pořádně spát celou noc, ale jako snad to dneska zvládnu teda. Snídaně byla dobrá a no, těším se, co se dneska natočí. Co to poslouchá? Dobrý den, co posloucháte? Poslouchám, co to jenom je, sakra. Poznáš to, Samíku? Nič. Jsme v Pardubicách. Čaute lidičky, jak se máte? Jdeme na náměstí. Takže... Televize Páteř. Dobrý den, tady v Pardubicích budeme natáčet, jak se ptát lidí. Ptáme se lidí, jak se mají, kolik mají dětí. A pak moje kamarádka Roza se zeptá zase jiných lidí. Dobrý den, televize Páteř, můžu se vás na něco zeptat? Dobrý den, můžu se vás na něco zeptat? Ano. Jo. No. Jo, jste tady na výletě? Ano, jsem tady na výletě. Jo, a jak se máte? Výborně a těší mě, že spolu mluvíme. Jo, a kolik máte děti? 1. A jak se jmenuje? Matyáš. Jo, děkujeme. Taky děkuji. Končíme a za minutku se zpátky. Dobrý den, ano, co? Můžu se na něco zeptat? Ano, můžete. Já bych se zeptala, jaké vám tady je v Pardubici. Jak mi tady je? Jo, jako celkem dobrý, no, někdy trošku problémy tady s No občas tady chodníky jsou, víš, a občas tady spadnu, ale jako jinak docela dobrý, no, jako dobrý, no. Banana no me. Dobrý den, tady je televize Páteř. Přijela jsem z Ostravy, a přijela jsem do Pardubici. A já jsem Roza, jsem hasitelka Páteře. Je asi 0, nebude pršet, ale bude za chvilku foukat. 0, něco. 0 stupňů Celsia. je mi tady dobře. Na. Všechno to tady je pěkné. Pěkně to tady je. Dobrý den, můžu se na vás něco zeptat? Dobrý den. Dobrý den, můžu se na něco zeptat? Můžete to zkusit. Co vás se tady líbí v Pardubici?
My jsme tady na návštěvě, takže to tady moc neznáme, ale moc se nám líbí tady architektura domů v téhle ulici a i na náměstí. A překvapilo nás množství kaváren. Příjemně nás překvapilo. Dobře, nashledanou. Nashledanou. Děkujeme, nashledanou. Tak natočíme ty domy, to je starý. Ale je dobrý docela. Docela je dobrá, ale vypadá, že to je staré, ale že to je dobré. To je staré, ale dobré. Jim se to ale líbí. Některé staré věci jsou dobré, že? Co je tohle? Co to je? Co to je? Co to je? Pojďte sem. Takže byl pán, který potkal Zu a on mu dával zubra. Tak já to řeknu. Bylo nebylo jedno město. Jmenovalo se Pardubice. V tom městě žili lidi. La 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 la. Taky tam byl zlý zubr. Ve městě ale taky žil. Uhlíř. Rozhodlo se, že uhlíř zubra vyřídí. Uhlíř místo, aby zubra zabil, rozhodl se ho nakrmit chlebem. Ještě chleba, prosím. A už můžeš jít, tam máš plno v tašce chlebu. Nač tam. A to je konec. Televize Páteř. Televize Páteř. Sranda, ne? Pojďme. Za minutku bude něco jiného. Vám přijet tady k Pardubici? No, tak já jsem se tu narodila, tak vidíte, že žiju, takže asi dobře, no. Dobrý den, můžeme se na něco zeptat? Ano. Co vám se tady nejlíbí v Pardubici? Zelená brána. A mě Pernštínský náměstí. Děkujeme. Ano. Děkujeme, nashledanou. Tohle je Pernštínské náměstí. Co říká ta paní? To je pěkné. Docela. Takže jsme u Zelené brány. Dáme nějakého člověka a pak budeme, jo? Tak od spoda pomalu nahoru. Takhle. Tohle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wow! Mámo! Tady se musím natočit zblízka. Ty vole! Tak ne! Dík, všechno jde vidět. Wow, tady vidíme celé to náměstí. Uvidíš. Tamhle je kopec s hradem. Tady ten dům, tam spíme, to je ta galerie Gampa. A tady to s těma 2 věžičkama, to je radnice. A toto je celé náměstí. Jak se to přibližuje tak? Jak se to přibližuje? Tady? Izabel! Zámek v Pardubicích. Pardubický zámek. Pardubický zámek. Žijou Zrovna vidíme Samce.
No, sice tohle jsou holky, tady můj kolega se spletl, ale utíkají. A tady už je vidíme zblízka. Jo. Pěkně chodí. A když to otevřou, tak to mají barevné. A ten, jak vidíte, tady to krásné modrý krk, to je ten Samec. Tohle je samík. To je Julča. Roza. A my jsme televize Páteř. A tohle je Melisa. Tam to je Láďa. A tohle jsem já, to jsem kameraman. Tady jdeme do sklepení. Co tam bude? Tam asi něco bude. Doufám, že to nebude strašně. Co to tady je? Není to něco? To tam je ta bum. To jsou tady ty bundy. A já jsem slyšela nějaký zvuk divný. Teď se podívat do toho. Asi moc. Tak, To je ten zubr. Bude jedna tady to, je to velké, ale dáme to. Tady je i Marta, nastup Marto, takže jedeme. Jak chceš jet? do Ostravy. Takže... A to je konec. Co jsi vařila? Květak. Taky jsem přemyslela na květak. Ale udělám to kebab. To jsi vařila? Kebab. To jsi vařila? Kebab.